Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám tě u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak do tady těchhle dvínek, jak jsou tady tyhle výstuhy, dát tyhle nápory. Jedná se o nápory vzduchu, které budou vlastně navádět vzduch do filterboxu. Ano, budou na obou dvou stranách. Samozřejmě druhá strana je spíš pro Včka, jako V8, V10, kdy mají dva filtry na každé straně. Samozřejmě ten nejaktivnější u mě bude tady ten na té řidičové, tady vlastně bude takhle ten nápor a vedení, co je na vzduch, takhle k filtru, je hnedka pod tou maskou a to si ukážeme potom, až bude ten nárazník dole. V minulém videu jste viděli vlastně instalaci filtru, vzduchové váhy, kolínek a výroby vlastně toho celého vzduchového boxu a v dnešním videu se pěkně podíváme na instalaci tady tenhle z těch klapek, který přijdou sem. Takže jdeme sunout nárazník, šrouby se povolují jak nahoře vlastně nad ledvinkama, tak vlastně tady u kola v podběhu, ale to si všechno ukážem. Tak, nárazník máme dole a jdeme vyzkoušet ten vzduchový nápor. Máme vlastně nárazník oddělený a teď vidíme celou tu chladičovou stěnu s tím velkým prostorem. Tady mám vlastně záslepku, jelikož nemám Včko, že jo, aby tam šel další vzduchový nápor, tak tam je takhle díra. Tak, no a vlastně máme tady ten průduch, ten vede přímo do toho filterboxu. Tady si můžeme zamávat. Tam je moje ruka pěkně, tam vede krásně ten vzduch tady tímhle s tím. Tady je to teda zaslepený skrz Včko. Já tam žádný filtr nemám, mám tam maximálně posilovač nebo něco. No ale zpět k těm náporům. Ty nápory správně patří takhle a jenom takhle. A vrtnout je tam tím širším dolů. Širším dolů kvůli tomu, aby to jednak sedělo i z boku. Jo, že to je vlastně ze šikma takhle, ale hlavně kvůli tomu, že ty ledvinky jsou vlastně taky tak ze šikma. A nápor, když bude za něma, bude takhle, tak vlastně ten nárazník to všechno tou aerodynamikou pobírá do těch ledvinek. Tak já ho takhle vrtnu. Máme ho tam aspoň jenom tak na samořezku přichycenou, abychom viděli, jak to vypadá. A nevypadá to nejhůř. A funkčnost by to takhle bylo nasazené úplně nejlépe. Tak, já teďka vlastně udělám samořezku, hodím si tam normálně šroubky s matkou, to mám pozichrovaný. No, každopádně to vypadá takhle. Jediné, co by mě v tomhle případě trochu vadilo, tak je to, že ta červená výstuha, co mám tady, tak se zakrývá vlastně tím náporem vzduchu a potom, když přisadím nárazník, tak prostě to tam překáží. Tady toto, to mi tam vadí. Přemýšlel jsem to udělat ještě tak, že bych je vyměnil tím širším nahoru a tady ten spodek, ta vlastně šikminka, co vede ten vzduch, tak bych to takhle uřízl, ale zmenšil bych pak proudění vzduchu do toho filterboxu, což se mi zrovna dvakrát moc nechce. Takže já si to takhle přichytím si i tu druhou stranu, ať to prostě navzhledně jak vypadá, nasadím nárazník a uvidím, jak to vypadá a pak to eventuálně přišroubím. Tak, nápory mám na autě tak, jak mají být. A jako ono to nevypadá úplně nejhůř. Samozřejmě z nějakého úhlu ty vzpěry prostě se budou zatím maskovat, ale nevypadá to jako celkově vůbec nějak špatně. Ovšem, když se zase zapne blesk a nebo na mě budou svítit auta, ta perle, co tam je, tak ta je jako fakt drsná. To si myslím, že Martínek trošku přehnal. Ale každopádně jako takhle
to nevypadá, si myslím, že vůbec špatně. Jak to překrývá tu spěru, tak to nevypadá úplně nejhůř, si myslím. Tak, nějaký ceny by to bylo, takže teďka už můžu zase sundat nárazník a ty spěry tam přichytit napevno na šrouby, natřujeme barvou, ať nejsou tolik výrazný a nalepíme tam nálepky Z Racing od Martina. Tak, jednu stranu mám hotovou, vypadá to celkem fakt jako dobře. A já jdu uchytit teďka tu druhou stranu a pak dám teda konečně nárazník na auto. Tak, nápory vzduchu máme na místě, což je jedna dobrá zpráva. Další je to, že budeme pokračovat dál, abychom zase nasadili nárazník na auto. Rozhodl jsem se je takhle nechat a uvidím, jestli si na to zvyknu, protože pro mě byla taková ta prioritní věc ta, aby šli vidět tady ty vlastně červený výstuhy, čímž je teďka těma náporama trošku zabedním. No, každopádně, když jsem si zkoušel přisazovat nárazník, tak to nevypadalo tak strašně a i ty červený vlastně, když jsem si zkoušel nasazovat nárazník, když jsem si zkoušel přisazovat nárazník vlastně na auto, tak to nevypadalo úplně nejhůř. Červený výstuhy šly vidět, nebyly samozřejmě vidět tolik, ale šly. A k tomu, aby plnili funkčnost ty nápory vzduchu, tak je tam asi nechám a uvidím, jestli se mi to bude líbit vlastně do budoucna. Pokud ne, tak bych zkusil s něma ještě něco vymyslet, popřípadě nějak třeba přehodit. Jak jsem říkal, tak takhle jsou nasazeny správně, širší dolů, menší nahoru. Je to právě skrz tu aerodynamiku u těch ledvinek. Aby šel ten vzduch z těch ledvinek vlastně takhle, jak jsou ledvinky, tak ten vzduch mají takhle a tam, proto tam je ten větší nápor, jsou skoseny a i na ty ledvinky. Když dáme naopak, tak tady tahle strana by se mohla teoreticky dotýkat při nějakém otřesu těch ledvinek zevnitř. Každopádně nevypadá to špatně, nevypadá to nejhůř, mi se to líbí. A jediná věc, co by se mi líbila ještě víc, by byla to, že ten nápor vzduchu, kdyby byl tady v tomhle trojúhelníku jenom a v tom trojúhelníku vlastně nějakým stylem zvohnutá, jak nahoře takhle, tak dole takhle, vlastně kdyby udělal tenhle nápor, akorát tady v tom trojúhelníku jenom. Tím by se to vyřešilo úplně nádherně, bylo by to úplně superový, protože by to bylo funkční a zároveň by šly ty vzpěry vidět víc. Každopádně, takhle to má pravá M5, je to vlastně od Martina dělaná taková menší kopie toho, tak jak to má být originálně. Popřípadě, kdyby někdo chtěl, tak samozřejmě má na prodej jak na 60, na 90, 46, plus nějaký auto navíc, seznam vám dám do popisku videa, popřípadě semka nějak přihodím během montáže fotky a odkaz na ně bude taky v popisu. No nic, já jdu nasadit nárazník a ukážeme si, jak to bude vypadat ve finále. We'll be right back.
Tak, tímhle s tím máme video u konce a za mě to vypadá úplně superově. Ano, je tam hodně prletí, ale když proti vám pojede auto a vidí to v té mase se třpítit, tak to asi možná bude vypadat dobře. Uvidíme, jak se na to zvyknu, takhle samozřejmě to vypadá dobře. Červený výstuhy tam nejdou tolik vidět a samozřejmě to jde to vidět hodně s bleskem, ale nějaký náznak tam je a uvidíme, no. Líbí se mi to, funkčnost to má, za mě super. Takže já ještě jednou děkuju Martinovi Zemanovi za tady tohle ty nádechy. Každopádně, kdyby někdo chtěl, tak tady máte průběžně fotky, na co všechno se to dělá. A já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Určitě hoď like, určitě hoď komentář, jestli se ti to líbí, popřípadě, jestli bys to na auto chtěl. A nezapomeň odebírat, hodit zvoneček, ať nic neuteče. A uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čau.